Hezký den, vítejte u zpráv. Naprosto rozdílně dopadly volby starostů v Sokolově a Chebu. Zatímco sokolovské zastupitelstvo zvolilo výraznou většinou staronovým starostou Karla Jakobce, v Chebu se v prvním kole vybrat prvního muže města nepodařilo. Pro lídra občanských demokratů Karla Jakobce zvedlo při veřejné volbě v Sokolovském divadle ruku 21 ze 27 členů nového zastupitelstva. V Sokolově tak bude příští 4 roky vládnout široká koalice bez účasti komunistů. Máme rozdělené některé veliké akce, ku příkladu dokončení rekonstrukce klášterního kostela, inženýrských sítí v oblasti Husická Vítězná, čili tyto dvě akce, které budou stát v konečném důsledku několik desítek milionů korun, musíme dokončit. A v druhé polovině volebního období se budeme věnovat spíš rozvoji sportu a kultury. Nově ale v Sokolově došlo k navýšení počtu místostarostů z dosavadních 2 na 3. Staronovou tváří ve vedení města je Jaromír Dvořák z volebního uskupení Radnice Středu, který v hlasování získal post prvního místostarosty. Tak moje priority například jsou ale to nejsou jenom moje, já jsem si přečetl programy ostatních politických stran, tak jsou to i jejich, tak myslím, že se například shodneme, že v příštích 4 letech se budeme snažit opravit věžové domy. Výrazně posílili svůj vliv sokolovští sociální demokraté, kteří obsadili zbývající 2 posty místostarostů. Druhým místostarostou se stal Zdeněk Berka a novým neuvolněným místostarostou Rudolf Macháček, který bude na radnici docházet pouze v úřední dny. Uvidíme, jestli bude potřeba dál jeho úvazek dále navyšovat, protože přechodem některých kompetencí okresního úřadu pod městský úřad Sokolov se výrazně zvýší počet pracovníků z nynějších téměř 90 na přibližně 210, což v této situaci by 2 místostarostové nezvládli. V 9členné městské radě si koalice rozdělila místa tímto způsobem. ODS a ČSSD po 3, radnice Středu 2 a strana Zelených 1. V městském zastupitelstvu mají nejvíce křesel, a to 7, ve volbách nejúspěšnější občanští demokraté. Zastupiteli za ODS jsou Karel Jakobec, Václav Dobřemysl, Zdeňka Franková, Květoslava Nová, Miroslav Petr, Anna Fábiková a Marek Kříž. Opoziční KSČM má v zastupitelstvu 6 členů. Alexandra Martince, Evu Valientovou, Ladislava Mrázka, Miloslava Tuška, Alžbětu Čermákovou a Alexandra Fazekaše. Stejný počet zastupitelských postů získala i 3. nejúspěšnější sociální demokracie. Tu reprezentují Rudolf Macháček, Josef Novotný, František Škarda, Zdeněk Berka, Jan Šíma a Jiří Peperl. Volební uskupení Radnice Středu má v novém zastupitelstvu 4 členy. Jaromíra Dvořáka, Luboše Vaňka, Andreu Garhoferovou a Iva Záleského. 3 zastupitelské posty získala strana Zelených, kterou reprezentují Alena Tichá, Jiří Rohan a Vojtěch Čertík. Poslední 27. místo v zastupitelstvu pak patří Unii svobody, kterou zde zastupuje Ivan Pázral. Úvodní jednání nového chebského zastupitelstva, které se konalo v aule ekonomické fakulty, skončilo neúspěšně. Nepodařilo se zvolit starostu, jeho zástupce ani radní. Dosavadního starostu Václava Jakla z ODS v tajném hlasování podpořilo pouze 13 z 29 přítomných zastupitelů. Jeho protikandidát, komunista Václav Černý, pak dostal ještě o 3 hlasy méně. Hlasování se zúčastnilo všech 29 zastupitelů, 6 z nich však nechalo svůj volební lístek prázdný. Tak já bych řekl, že dnešním rozhodnutím nejsem překvapen, my jsme ho očekávali. Došlo k tomu proto, určitě víte, že pan Karas, který byl kandidátem na uvolněné místo, místo starosty, takže se vzdal mandátu a udělal to teprve před 2 dny asi zhruba. A teď vlastně uskupení 7 malých stran nemá jasno, v koho bude navrhovat. My jsme měli ještě včera večer závěrečné jednání a tam bylo jasně vidět, že neví, koho navrhnou na místo starostu, jak to bude. Pan Trpák nebyl dostižení, nemohlo se nic domluvit, takže dneska ten výsledek není patem. Já si myslím, že rozhodnuto bude za týden, ale bude tomu předcházet samozřejmě jednání. Za neúspěchem při volbě starosty města stojí nejednotnost politických stran a uskupení zastoupených v 30členném zastupitelstvu, které se nedokázaly ani po řadě složitých jednání shodnout na společném kandidátovi ani programu. Bývalého starostu tak nakonec podpořili vedle občanských demokratů pouze zastupitelé zvolení za sociální demokracii.
Měli jsme svůj vlastní návrh, byla to varianta vlastně paritního zastoupení v radě a musím říct, že se nám proto nepodařilo získat podporu ani u ODS, ani teda jako na druhém okraji toho politického spektra. Takže jsme přistoupili vlastně na to, co připravila ODS a my jsme v hlasování podporovali pana inženýra Jakla. Ukázalo se, že tohleto řešení není reálné, takže samozřejmě budou pokračovat rozhovory, které by měly přinést nějaké uskupení, které by bylo teda podporovatelné co největším počtem zastupitelů. V prvním kole volby nového starosty naopak pro Václava Jakla nehlasoval nikdo ze 7 společně vystupujících zastupitelů zvolených za KDU-ČSL, Unii svobody, Demokratickou unii a koalici volby pro město a nezávislých. V podstatě od voleb probíhala jednání velice těžká až do včerejšího večera a nepodařilo se udělat jakousi dohodu. To znamená, že teď vlastně velice krátká doba od okamžiku, kdy pan inženýr Karas odevzdal mandát, takže jednání začínají od začátku a v současném okamžiku je předčasné něco vyhlašovat. Po dohadovacím řízení, kterého se zúčastnili pouze lídři jednotlivých stran, se nakonec zastupitelé domluvili na tom, že se starostu, místo starosty a členy rady pokusí zvolit po týdenní přestávce. Vedením města byl do té doby pověřen Václav Jakl. V novém chebském zastupitelstvu má nejvíce křesel, a to 9, ve volbách vítězná KSČM. Tuto stranu zde reprezentují Soňa Chmelarčíková, Václav Jakubík, Hugo Doskočil, Václav Černý, Václav Kroupa, Pavel Hojda, Radomír Honců, Jan Votruba a Jiří Chmelarčík. 8 členů má v nově zvoleném zastupitelstvu ODS. Těmi jsou Václav Jakl, Jan Svoboda, Luboš Mašek, Pavel Novák, Jaroslav Kočvara, Miroslav Pavlák, Michal Pospíšil a Evžen Kastl. Sociální demokracie má 6 zastupitelů. Pavla Vanouška, Dušana Špinetyho, Václava Jiříka, Vladimíra Hartmana, Karla Trpekla a Michala Tancoše, který se prvního jednání nezúčastnil. Koalici Sdružení nezávislých kandidátů a volby pro město reprezentují 3 zastupitelé, a to Zbyněk Ilek, Miroslav Plevný a Petr Učík. KDU-ČSL a Unie svobody, Demokratická unie, pak mají po 2 křeslech. KDU-ČSL zastupuje Jana Křížová a Miroslav Sabadin, USDU Radomír Johannes a Jan Trpák, který nahradil Michála Karase, který se vzdal zastupitelského mandátu. Od začátku letošního roku došlo na Sokolovsku již ke 32 případům kapesních krádeží. Toto číslo ale ještě nemusí být zdaleka konečné, protože nastávající předvánoční období, tedy čas velkých nákupů, bývá pro kapsáře tradičně jedním z nejplodnějších. Vánoční prodeje na tržištích, přeplněné supermarkety, zamyšlenost, nevšímavost, nepozornost jsou atributy a situace, které nahrávají labkům v jejich trestné činnosti. Nedejme jim letos šanci, aby nám zkazili jedno z nejhezčích období v roce. K tomu, aby se riziko, že se stanete obětí hbitých prstů kapsářů, minimalizovalo, přitom stačí určitá dávka opatrnosti a ostražitosti. Nakupující by si peníze a kreditní karty měli vždy ukládat do vnitřních kapes obleku a nikoli do zadních u kalhot a navíc u sebe nenosit větší hotovost. Pozornost je také potřeba věnovat kabelkám přehozeným přes rameno, které je dobré v nepřehledných situacích držet před sebou s rukou na zapínání. Peníze by se rovněž neměly nosit v taškách na zádech. Majitelé kreditních karet by své identifikační číslo měli mít napsané odděleně a v případě krádeže okamžitě volat pobočku banky a oznámit ztrátu. Na nejvýš důležité je v tlačenicích na ulici, v obchodě nebo dopravních prostředcích věnovat pozornost dění v bezprostředním okolí. Nezapomeňme, že pachatelé vždy využívají nepozornosti žen i mužů, kteří vybírají dárky pro své nejbližší a nevěnují dostatek pozornosti svému okolí. Dále využívají prostředí, kde je v danou chvíli nashromážděno více osob, situace je nepřehledná a kupující s plnou hlavou starostí se věnují především sami sobě. Na závěr ještě dodejme, že každou krádež, ale i pokus o ní je potřeba okamžitě nahlásit na policii. V 9. kole nejvyšší domácí házenkářské soutěže hostili mladší dorostenky Lubu u Chebu pražskou Slávii a do sportovní haly ve Skalné zavítal suverénně nejlepší tým soupeře, který do té doby nestratil ještě ani jeden bod.
Lupské házenkářky si při svém premiérovém působení v dorostenecké lize v tabulce zatím drží velice solidní 7. příčku. Ve vítězství nad Slavií jejíž kádr je takřka shodný s naší dorosteneckou reprezentací, ale přesto věřili pouze ti nejzarytější optimisté. Úvod zápasu také jednoznačně vyzněl pro ostřílenější hostující hráčky, které již v 8. minutě vedly o 6 branek. V dalším průběhu první půle se ale domácím podařilo se slávistkami srovnat krok, a tak poločasový stav 9-17 nevypadal nikterak hrozivě. Po přestávce, kterou vyplnili svým vystoupením lupské mažoretky, diváci opět viděli poměrně vyrovnanou hru. Slávistky sice měly vývoj zápasu pevně ve svých rukách, ale také domácí hráčky využili každou příležitost ke skórování. Zápas tak nakonec skončil vítězstvím Pražanek v poměru 17-30. Holky jsou o 2 roky mladší než ostatní holky, než ostatní mančafty, takže cíl pro tuto sezonu je prostě jeden střet a příští rok zautyčit, asi tak.